Toto je Vašek, můj nejlepší kamarád a vášnivý milovník přírody. No a toto jsem já a popravdě nevím, co v té přírodě dělám. Ale jedno vím jistě, Vaškovo hraní na kytaru mi doslova trhá uši. Ale naštěstí mám záložní plán. Tak hudbu, tu už jsem si zařídil, ale špekáčky taky nemám v oblibě. Být venku už mě fakt vyloženě... Ale vím, jak si to udělat hezčí. Zendure i uprostřed přírody.